stuff. Takže Kuba volal. Jeden z pěstců český motogymkany, tak máme tam jeden sražený kužel. To taky nevadí, tak uvidíme, jak se poradí tady s těma zamotávkama. Jedna sekunda. Dobrý, jdem do ledvinky. Sotočko, druhý zrcadlo, do šneka. Čtverečku žlutnýho, na tom štampu žel neschodí, víc nedět, jo. Tak, poslední rotace. A jdem do cíle. Cíl dobrý. Čas. Minuta 43.11 plus 1.